Tak co Andy? Já jsem králem žertů. Je králem žertů. Tak co Andy? Já jsem tipů král. Tipů král. Všichni, co mě znají, máma, táta i mý známí, teď už ví, jak legraci já mám rád. Kromě mojí sladký Lory, já mám ještě jedno přání, že se bude o mě jednou psát. Takže tak, co Andy? Já jsem králem žertů. Je králem žertů. Takže tak, co Andy? Já jsem tipů král. Co je Andy? Strašidlo Terry. Vím, že v tomhle vypadám děsně. Cože, to bylo jenom těsně. Mám jen jednu věc, kterou chci k celé aféře říct. Dívky jsou děsné. Au! Není nad odpočinek doma po těžkém dni v típkaze. V kuchyni je tvůj oblíbený koláč s čokoládou a rašídovým máslem. Čau. Bozy v típkazu se na vás dneska jenom smějí. Žádná rodičovská jednotka a dokonce můj oblíbený koláč. To byl nejlepší koláč, co jsem kdy měla. Vím, a máma ho hned tak zas neudělá. Chápu, že byl čas krmení v zoo, ale mohli jste mi nechat jeden kousek. Už dospí, děcko. Terry je můj host a hostům se dává i poslední kousek. Ústa osvěžujícího koláče. Terry znamená hodně, ale není žádný host. Co? Dělej, už to začne každou vteřinu. Páni, program s fanděním je ten nejlepší. Ano, ale myslím, že Fanda by měl vynechat heliové balóny. Začíná to ovlivňovat jeho projev. Oh. Co zase? Padejte, jdeme se koukat. Hele, vidíš, že se koukáme my. Takže jsi asi natvrdlý. Ano, kromě toho, pan Bumpy a Tyklovi jsou na programu až po naší módní show. Jasný. Abyste věděli, říká se tomu fandění. Nenamáhej si hlasivky. Vím, že najdu klid a pohodu na záchodě. Hororové překvapení. Předpokládá se, že to vystraší už zase. Hele, Andy, myslím, že slyšíš, i když příliš intenzivně přemýšlíš. Říká se tomu klepání, proč to někdy neskusíš? Paráda. Jako mý zákonní opatrovníci musíte něco udělat. Jen a Terry se roztahují po celém domě. Je tam ještě skvrnka. Musím si koupit nový pedál. No tak, je tady každou vteřinu, každý den. Tati s nimi všechny delikátní pochutiny. Jen má povoleno, že zde může mít své přátele. Kromě toho připravuji si kostým na páteční bál strašidel. Otřít, miláčku. Pokud jde o kostým, neměl by si připravit něco pro sebe? Už ho má na sobě oblečený. Ano, půjde za idiota. A vyhraje první cenu. Paráda. I ty, otče. Vylišti to, Andy. Promiň, tati. Na téhle mise na majonézu je na jednoho až příliš mnoho škůdců a Andy Deratizátor se právě chystá toho největšího odstranit. Nepotřebuje kostým. To je for, protože je blbec. Opatrně se špendlíky. Vtipkařské pravidlo číslo 14. Dívky umějí být občas velmi zábavné. Kde jsou nůžky? Je jadra! Příště v tom budou tvoje játra, jestli toho nenecháš. Vypadni! No jasně, tohle je přece dům Larkinů. Tvá duše je má. Posu tvou duši a malou sklenkou pomerančového čusu jí zabiju. Aha. Příště spláchnu tebe, Andy. Už jsme se dohodli, že to budu já. Proč bych s tím měla souhlasit, když je kostým můj? Nech toho minimozku, mluví dospělý.
Jsi si tím jistá, Jen? Ale no tak děvčata. Můžete jít jako dvojčata. To je skvělý nápad. Ano. Hele, Terry, schválně, jestli poznáš, co to je. Bramborová kaše s česnekem. Možná bychom měli jít nahoru a dodělat si kostýmy, Jen. Úkol splněn. Kdybych jenom mohl dostat do hlavního vchodu. Andy, nejsem tím nadšená. Ani já ne. Kdybys uměl říhat abecedu pospátku, to by bylo působivé. Zlatíčko. Právě nacvičuju národní hymnu. To stačí. Oh, kruci. Zapomněla jsem na nový pedál k šicímu stroji. Andy, jdi jim říct, aby byli při šití na stroji opatrné. Jak opatrné? Už jdi. Zapomeň na to. Byl to můj nápad, takže křídla budu mít já. Ani za nic. Byl to můj nápad. Hele, vypadají líp na mě. Spíš řekni falešně. Chceš mluvit o falši? Jsi tady už týden a parkuješ svůj velký zadek kdekoliv chceš a rochníš se v našem jídle. Tahle pohádkově stříbrná křídla jsou moje. Sladký souzvuk přátelství. Takže pravda vychází najevo. No, doufám, že se ti s tím kostýmem stane něco hrozného. Můj kostým! Co se děje? Všechno jsem viděl. To ona. Ty jsi řekla ty věci o kostýmu, Jen, a... No tak. Ano, nebuď směšný. Ano, myslím, že jsem se zesměšnil. Nebo jsem? No, si. Trapáku. Uděláme si pauzu a koukneme se na film. Jo, jsi omluvena. Myslím, že využiji novou schopnost telekinéze, tedy k tomu, abych ji dostal z našeho domu a taky ze své hlavy. Teleky co? Telekinéze, můj slídivý pomocníku. Síla mysli. Pěkně kecáš, že? Vůbec ne. Mimochodem, dobře to znám. Jen a všichni ostatní uvěří tomu, že Terry může jen svou myslí pohnout z předměty. Nemůžu se dočkat, až v to uvěřím. Takže, co uděláme nejdříve, vtípkaři nemožného? Nejprve potřebujeme vysledovat denní program, Terry. Co dělá přes den? Snadné. Seženu kopii jejího rozvrhu. Skvěle. Za další potřebujeme nějaký rybářský vlasec a kupu volného času. Rybářské potřeby pro jednoho a s tím ostatním je celkem jasné, že si nějak poradíme. Úkol splněn. A jestli je rozvrh správně, tak tuhle hodinu bude mít Terry tady. Jdeme. Je na čase předvést spolužákům, jakou hybnou silou může Terry být. Tohle je báseň, kterou jsem napsal úplně sám. Tady je. Cesta málo projetá. Viděl jsem největší mozky své generace. T.S. Eliot, Dan Thomas, Longfellow, Romeo, proč máme umění? Dobrá, nějaké připomínky? Myslím, že to bylo dobré. Krexter umí zacházet se slovy. No, myslím, že to bylo báječné. Bylo to inspirující. Úžasné. Ohromné. Největší dosud napsaná báseň. Je to tvůrčí genius. Lepší než cukroví s čokoládou. Prima, vyhrála s Jen. Mé blahopřání, sáhybe. Jak vždycky říkám, když chceš něco udělat, je to jen otázkou zamyšlení. Tohle nikdy neříkáš. Přísahám, že Terry způsobila, že se její stůl sám posunul. To není možné, ani se ho nedotknula. Ano, ale řekla... Terry by s ním musela pohnout svou myslí a to je nemožné. Nemožné. Kamaráde, nechci, aby se zase zbláznila. Poslyšte vy, troubové, Terry znám a ta svou myslí nic udělat nemůže. Terry, počkej, bránila jsem tě. Ne, Terry, já se stolu nedotkla. Nazdar, Jen, nazdar, Terry. Je to Terry. Promiň, Terry. To tedy nevím, jak se mohl pohnout.
uznávám, že toho o dívkách moc nevím. Ještě to zopakuj. Ale vím, že by ses nikdy neměl dostat mezi holku a její čokoládu. Páni, na čokoládu mám fakt hroznou chuť. Promiň. Se toho nedotkla. O, tady straší, tady straší. Hele, sklapni svou koláčovou dírku, nebo ti ji zavřu já. Díky, promiň mi to. To je v pořádku. Tak jsem nakonec ten puding získala. Napětí je vysoké, ale stále jsou kamarádky. Ale je tu ještě jedna věc, která by mohla Jen aktivovat. Karamelový puding. Uvidíme se na tréninku mažoretek, Jen. Víš, výkop, paže, kop, kop, paže! Harry straší, Harry straší. Přestav, zastavte se! Hraje se zítra a musíte dělat kroky správně. Zakončíme provazem. 2, 3, 4! Harry straší, Harry straší. Znovu! Kdo to tu říká? 2, 3, 4! Páni, Terry je na koberci. Bylo to správně. Musí to stačit. Doufám. Co tím myslíš, musí to stačit? Kdo si myslíš, že jsi? Jsem kapitánka oddílu mažoretek, jasné? A co řeknu, platí! Nevyhrožuj mi svými pompomy! Vypadni odsud, Terry. Jsi z oddílu vyloučena. Ale já neudělala. A raději si najdi někoho jiného, s kým půjdeš zítra na bál strašidel. Dělejte, jdeme. Účet, prosím. Nikdo ze mě blázna dělat nebude. Znám její slabiny. Nikdy se nepleťte mezi dívku a její pompom. Přesně. Mám pocit, že se bál strašidel, přesto stane opravdu velmi vzrušující lekcí pohybu. Podle jejího rozvrhu je teď tedy v knihovně. Hele, Danny, jestli může Terry pohnout jen myslí pudinkem a bambulemi, dokáže zřejmě podvádět i tak, že ve hře pošle balon tam, kam chce, aby letěl. Ano, tahle Terry možná může pohnout chlebem tak, že skočí rovnou do toustovače. Ano, nebo fotbal. Může zařídit to, že nikdy nebudu mít nevyužitou přihrávku. Moje statistika přeroste strop. Kamaráde, musím jít najít Terry a zamluvit si ji na bál strašidel. Musíme si pospíšit, jsme v knihovně před Craigem. Telekineze někdy se dostaví extrémním strachem. No, jsem naprosto vystresovaná. Měl bych požádat Terry, aby se mnou tancovala. Jako Craig přeběhne tebe. A víš, protože asi může ovlivnit pohyb jeho mičudy. Ta mrcha, jestli si myslí, že mi může ukrást kluka, se kterým už chodím. Nechodím poslední 2 roky, ale vždy podle toho, jak já chci. Udělej, ať něco spadne, nebo tak nějak. Vypadá, jako když omře. Ahoj, Terry. Jsem rád, že se ti líbila má báseň. Chceš jít se mnou dneska večer na bál strašidel? Ty bys mě vzal? A, Craigu, můžu s tebou na chvilku mluvit? Žaví se, žaví se. To mi nemůžeš udělat. Už jsem to udělala. Budeme spolu tančit, Craigu. Co je to za nápad? Myslela jsem, že s tebou budu tancovat já. Ano, rozmyslel jsem si to. Podívej, nenaštvi Terry a tak. Mohla by ti ublížit.
Dobrá, tvá práce je u konce. Jen tady nemluví, takže Terry už nebude trčet ve vašem domě. A přesvědčil si všechny, že je Terry telekinetická. Ano, když ovládám její telekinezi, mohla by to předvést i na školní tancovačce. To je krásný kostým, Terry, ale víš, že je tohle bal strašidel, že ano? Ano, pane, ale jsem za zlou pílu. Můžeš to ještě zopakovat. Co jsi říkal? Nic, vypadáš skvěle. Ale, Novida, další zlá víla, to je nějaký oblíbený kostým, že ano? Nemůžu uvěřit, že jsi to vzala. Je tak. Zlá? Má pravdu. No, vy dva taky vůbec nevypadáte hrozivě. Chcete tím říct, že nevíte, kdo jsem? Jsem rybář smrti. Zahnívající puch rozkládajících se těl je všude kolem mě. Páchne to jako tuňák, jen si pomyslete. A co ty jsi jako zač? Jsem ďábelský malíř pokojů. Vymaluji vám pokoj a odvedu opravdu špatnou práci. Dnešní děti jsou prostě totálně líp. Tak, Terry, pohnula jsi někdy s balonem díky, no víš, tvé schopnosti? Ne. A kopací míč? Ne. Basketbalový? Proč se pořád ptáš, jestli umím hýbat s míči? Můžeme vytvořit skvělý tým. Co? To je v pořádku, Terry, no. Pomůžeš mi vyhrávat a za to budeš mou přítelkyní. Tak nějak, když nebudu randit s Jen. Máš vůbec mozek, nebo jsi jenom pitomý? Chtěl jsi, abych s tebou šla tancovat jen proto, abych pro tebe švindlovala ve sportech? Oh. Můžeš být moje přítelkyně. To je pro tebe nejlepší nabídka. Je na čase vyhlásit ceny za nejlepší dámské i pánské kostýmy. Nejlepší pánský kostým má Greg Neandertálec. Vyměnil jsem urny s lístky a naplnil je 178 hlasy pro Terry a Jen. Myslím, že teď nějakou chvíli nepoužijí tohle zápěstí. Pěkně po pořádku. Teď vrať svoje ochable zápěstí zpátky na místo. Nejlepší dámský kostým je nerozhodně Jen a Terry zlé víly. A teď, děvčata, protože to je nerozhodně, se musíte podělit. Všem děkuji, odnesu si to, ano? Na své místo. Dej to zpátky. Je to moje. Ne, je to můj přítel. Sklapni. Taháte se o pohár. Sklapni. Buď ticho. Věř mi, můžeš se ho klidně nechat. Je pozdě, už je můj. O čem to vy dvě mluvíte? O mě nebo o pohár? Sklapni. Nahoře se děje něco, na co všichni civí. Přesně na čas. O něco se to zachytilo. Opravdový rybář nikdy není bez záložního prutu. Mám to. Cítím, jak to táhne. Nevěřím tomu, že bys mi to udělala. Proč? Protože všichni musí dělat, co sličinka Jen Larkinová vzorná řekne. Opravdu se s tebe zblázním, Jen. Ale nechceš, abych se opravdu rozlobila. Dámy, už by to snad mohlo stačit, ne? Žádná legrace. Děsivá Terry opět útočí. Zmrkni, to nebyla Terry. Podívej na ten vlasec. Kam to vede? Fuj, páchnu po jahodách a ovocném punči. A fuj. Andy,
Věděla jsem, že jsi to nemohla svým rozumem způsobit. Tak to nemyslím. To rybář Andy dal dohromady tenhle vtípek a možná taky i ty všechny ostatní. Kde je? Nenávidím jahody a ovocný punč. Nejsem žádný požírač ovoce, jasný? Utíkám pryč! Příští rok si myslím, že půjdu za sportovce. Alespoň budu moct utíkat rychleji. Nebudeš páchnout tak jako tuňák. Hele, kamaráde, měl bys si ty rybářské boty vyčistit. Projetex vyrobila DV Agentura SRO v roce 2007.